Třešeň Inka, rajčata, trošku jsem tady proplel a rozhodl jsem se, že bych to tady zamulčoval trávou. Nic jiného nemám, jo. Očesal jsem všechno ode dna, jakoby. I tu třešeň jsem očesal. Jo, ona vypadá hrozně teď, protože oni strašně zmasakrovali. Měl jsem tady kroupy a ta třešeňka, tato zrovna odnesla hodně. Byly polámaný hodně listy, díry, jo. 50% její, než bylo. Ale to nevadí, ona se z toho zpamatuje. Takže já jdu teď nasekat někde trávu, aspoň dva vozíky nebo tři a zamulčuju to tady kompletně, tady ten kus a už to nebudu muset nikdy plejt. Přesně o tom jsem mluvil, proč se nemají dávat tyhle tyčky na okůrky a udělal jsem to, jo. Prostě ta okůrka, když potom má nějaký plody, tak prostě sjede, hele, jo. Tady už je velká okůrka a už mi ta tyčka ani nestačí. Jo, koukej. Jo. A teď on si představ, že má nějaký plody. A vidíš to, co udělá? Vidíš to? Normálně sjíždí dolů. Jo, a to fakt jako netahám, že bych za to hrval. No tak co musím udělat, no. Udělal jsem si klasický dřevěný tyčky. No a přehodím to, že jo. Prostě za blbost se platí, no.
Okurce je jedno, jestli ten klacek je rovnej, natřenej, růžovej, bílej, černej. A hlavně, že je velký a má nějaký nerovnosti na sobě. A prostě klidně to tam nechám. Klidně to tam nechám. Klidně to prohlím, nevadí mi to. Jo, ale vím, že ta okurka teď ty svý úpony tak teď použije a obmotá se kolem toho. Prostě kolem toho železného nalakovaný věci prostě to nedá, no. A na druhou stranu, to vypadá takový jako trošku jako rebel. Už jsem začal i mulčovat, protože kompostery už jsou teď momentálně plný, musím počkat, než to trošku spadne. Tak jsem začal mulčovat takový ty věci, které nebudou hned, ale budou se třeba někde na podzem nebo při prvních mrazíkách sklízet. Třeba tady to, jo, tohle všechno. Bude tady dlouho, cibule půjde za chvilku ven, tak to nemá smysl a taky by to bylo nesmysl jí mulčovat jako už na konci. A ona tak nějak jako zaplevelná moc není, jako je docela v pohodě. No a takže mulčuju a na podzim až všechno tady to vytrhám, přijdu s buldokem, rozsekám to a je to hned prostě, je tam vlastně prakticky zapravený kompost, jo. Takže to je zúrodněný, ale ještě to bude něco chtít dodat, no, třeba hnůj tam ještě dodáme. To uvidíme na podzim, co bude zase.